Máme za sebou první testování nový Yamahy Tricity. Byli jsme jezdit v okolí Amsterdamu po holandských silnicích, což vzhledem k malému motoru byla od Yamahy velmi dobrá volba lokality. A musím říct, že tahle tříkolka mě velmi mile překvapila. Oproti konkurenci má super váhu, která dělá hodně z ovladatelnosti, dělá hodně z agilností toho skútru. Ta tříkolka váží jenom 152 kg. Což je o 30 kg méně než nejbližší konkurence a musím říct, že na silnici je to hodně znát. Ten stroj i s relativně malým motorem dokáže dobře akcelerovat, velmi dobře se ovládá a maximální rychlost 125 se pohybuje okolo 90 km v hodině. V kombinaci s jednoduchým vahadlovým systémem, kde Yamaha nevymýšlela žádný speciální systémy, prostě je tam jednoduchá kyvná vidlice, která řídí ty kola a funguje to všechno velmi dobře. Musím říct, že trochu zklamaný jsem byl z brzd, ale byl to jenom začátek, kdy ten skútr nebyl ještě pořádně zajetej a po víc než 100 kilometrech i brzdy fungují velmi dobře, jsou propojený, což zvyšuje bezpečí. Malou výtku mám k úložným prostorům, kde tady na velký kapotáži by si zasloužila Yamaha ještě nějakou malou odkládací plochu, nějakou skřínku na doklady, ale to už je opravdový detail. A vzhledem k ceně, kterou se podařilo stlačit pod 100 000 korun z daní, je to opravdu pecka a myslím si, že na našich silnicích Tricity uvidíme velmi často. Tady se můžete podívat, jak strašně jednoduše se dá systém dvoukol na přední nápravě udělat. Yamaha opravdu tady šetřila váhou, není tady nic složitýho, každý kolo má dva tlumiče. Jsou tu velký kola, který mají dobrý vliv na ovladatelnost toho skútru, dobře filtrují nerovnosti. Na každém kole je brzdič od Nissinu. V podstatě jediný, co můžeme ještě čekat, že na tom skútru přibude, je ABS, se kterým předpokládám, že Yamaha v budoucnu přijde. Momentálně dostupný není, ale myslím si, že to je jenom otázka času. Ale i bez systému ABS skútr brzdí výborně a je opravdu bezpečný.